někdo. Nazdar lidi, já vás vítám u první jízdy sezóny 2023 na Kawasaki Z1000. Nebude to dneska nic moc speciálního, musíme pomalu pořádně se do toho zase dostat, okouknout stroj, jestli je všechno v klidu, jak má. Tady už jsem přišel na jednu takovou drobnost, ale to není nic špatného. Zase si navyknout na ty návyky, kde co je, všechno v klidu. Jestli náhodou není někde něco povoleného, nádobka třeba tady, jak jsem kontroloval brzdovku. Zkontrolovaný pneumatiky mám, olej vyměněný. Pěkně v klidu to chce, nikam nespěchat, hlavně ze začátku takhle. Ale tohle video bude hlavně o pocitech z první jízdy. Víc si řekneme až někdy jindy. Hodím vám tady pár pěkných prvních záběrů. Wow, bomba, já jsem nadšenej na tom tom zase sedět. Bomba, bomba! První předjetý auto. Ale musíme opatrně, jsou Velikonoce dneska. Velikonoční pondělí dokonce, všude můžou být policajti. Takže to nebudeme přehánět, určitě ne. Ale určitě po. Jo, tohle dělá radost. Tohle kouzlí úsměvy. Já jsem nadšen. Bomba začátek. Bomba. Tyjo, to je pocit zase. Jedem, já to tady nevydržím. Jedem. V klidu. Nebudu to přehánět. Nesmím se nechat uníst. Sanitka, jaj. Musíme zlehka. Všude policajti velikonoční. Nepotřebujeme dostat velikonoční nadílku bodů. Zima byla dlouhá, ale rozhodně jsem se nenudil, tak to ještě poznáte. A jsem strašně rád i za těch 500 odběratelů, co už mám. A pomalu to roste. Já jsem teď ze začátku roku měl trošku výpadek, jelikož prostě nebylo co. Furt zima, když už bych se dostal teoreticky na motorku, anebo byly jiný důležitější věci. Než se přemlouvat v 5 stupních a na mokrý asfalt.
Ježišmarja, já se tak těším na tuhle další sezónu zase. Co my se toho nacestujeme? Nebo navymýšlíme tenhle rok, já se tak těším. Já už se tak těším, co toho spolu zažijeme a co vymyslíme. Bacha na zvířata. Ten pocit je k nezaplacení. Ty stroju jeden. Ty jsi mě vlil zas energii dožil. Wow. Bomba. Ha. Velikonoční pondělí. Takhle. To mě chybělo. Další motorka. Paráda. Nazdar. Pěkná Ducati. Ten pocit z motorky je parádní. To mě nikdo au nevezme. Nabral jsem přítelkyni, ať si to pocitu taky užije, ať si to užijeme ve dvou. Nějaký menší výletík. Nikam daleko, jenom kolem komína. Další motorka. Nazdar, čemu? Copak? Můžeme jet tudy? Já to tady moc neznám, ale můžeme se tudy podívat. A není to rozbitý moc? Aha. Tak uvidíme. Tady je 20, co jsi to vybrala? Nepojedu 20. Ještě jedem rychle, no už. Ještě furt jedu rychle, ach jo. No už. Ty jo. Jdem se vykoupat. Hele, a můžeme jet? Co teda? Jsme vybrali výbornou cestu. Jupi! Jupi! Tady já neznám, není to tady vidět. Samej hrbolek. Úplně blbě. A jo, jak už víme, kde jsme. Ach jo. Já taky. To je stroj. Naklepanou prdel, jak získy tady po těch cestách. Ale to nevadí. Musíme opatrně. Jedem. Nevím. Co se stalo? Cože? No co to bylo? Já zajedu na polňačku tady. Zas bum.
No to jsme teda dopadli. Ty bláho, matka tady od koho si sem nám skočila. Radši pojedu pomalej už, jo, pomalej, nebudu tomu nějak dávat. Je taky dost možný, že odpadla někde nám, ale teda nemám šajnu vodku, taková malá zrovna v prostoru řetězu. Dojedeme opatrně domů a podívám se na to. Jo jo, těžko říct, bordel na silnicích určitě je, takže je možný, že to bylo od někoho jiného. A jeli jsme šílenou cestou, rozdrbanou a po zimě, takže je možný, že to je i z motorky, takže nevím. Nicméně jedeme dál v poklidném tempu.